coming off, isn't it? Bakos. Petr Rana je úplně dezorientovaný, že vlastně dostal za svoje záda, no se musel otáčet, to je vždycky těžký pro obránce. A Bakoš sledoval výborně balón a Petr to se ten balón nepokryl a já bych tam vyčkal ani Golmanovi, ten tam má daleko a taky se na to úplně na to kouká, než na dvě jedenáctky, které si překopal při balóně, kde bylo půlík z čáry. Mohut Mazek na hranici na futové území. To už jsem překvapený teda při té kopa Šachrása tam. Já jsem nečekal teda, že tam kopy stane v situace. A nás překvapený. No překvapu všechny a to ty soupeři si příště zahrá fotbal, je hodně skoro a ho. Tady to fakt, nebo to je od Mare dostanu. Tedy jak pro koho? Vyrosav koho? Vyrosav koho? Vyrosav koho? Z jiného úhlu trošku jako osuška. No určitě, ne, určitě, můžete se vzít vole, tak to mám nejtější moc lépe. Dělal všechny lepší lidi, ale jsem to dělá já. Tak to tak to znamená, to je to jasný. A za to šel Matušovi, ty Kolář a Bakoš chtěl, že dostat do zápu skutečně. Který se plná plat za nás, ten už je první dvoho čas.